should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé. Vítám vás zpět BiohazardJoker.cz u ne nové modifikace, vlastně je to jako behind the bars, protože je to jakoby v jednom peku, ale dáme si jízdu. Je tady nějaká jízda nějak udělaná, není to hotový, mají tu přibytež nějaký úkoly a je to... Zase se vracím k tomu, prosím, dejte tam zpátky tamto bílý ten rámeček, ať tady vidíme, nebo aspoň kolem toho textu, nebo dejte ten text bílé, páni vývojáři, prosím. Je to fakt jako, je to pain, no, jako koukat na to zimní město, nebo prostě jako stěží to jde přečíst a někdy to nejde přečíst, jak je to na tom černým podkladu. Ale koukám, že tady máme zimní město, noční krajen, denní město, tady máme dokonce pět, no tak samozřejmě si dáme zimní město, protože to jsme ještě nikdy v jízdě neměli. Dáme si, co si můžeme dát všechno. No, co můžeme, tak je zase černě a co nemůžeme, tak je šedě. To by mělo být v obráceně, abych to viděl. Dáme si, já nevím, prototypy, my můžeme všechny prototypy, jo. Hele, tak si dáme nějaký rozhodněné Crazy Horse. Dáme si třeba, jaký je můj oblíbený taxík, ne Bolt Thrower, tím jezdíme furt ve speedrunu, ale dáme si, co je takový dobrý, třeba ten Bob Milan je docela dobrý, OK. A jsem zvědavý, já jsem si tam policajty nechal, asi jo, asi to ani nešlo předělávat, nevím. A takhle, no, co je, proč je to, jo, aha, já mám kameru ještě změněnou na tohleto, aby do mě nemohli střílet, pardon, prepáčte, takhle si dáme pohled z hodně velký dálky, tady možná v téhle modifikaci stačí tenhle, ten je už hodně daleko. Tak, a F1 nefunguje, a já, dámy a páni, já vám to řeknu takhle. Pěkně lítá ten snížek kolem nás i v té pauze, cením. Já vám to řeknu takhle, dobří lidé, bude tohleto hodně prostřihaný, protože a poněvadž já o tom vůbec nic nevím, bylo to prostě v tom peku behind the bars, říkal mi o tom Oravin, že to tu je, tak nějak to tu je, můžeme tady sbírat plagáty po městě, což už jsem nastínil v behind the bars. Plagáty jsou wanted plagáty, dostáváme za to nějaký prachy a jsou to plagáty vlastně vývojářů, modifikátorů a plus dabérů, čili já tam jsem někde taky jako biohazard, ale nevím kde, nedostal jsem k tomu mapu a nečekám, že tady bude zvýrazněný na mapě, kde jsou ty plagáty. Takže je to spíš jako takový o náhodě. Upřímně nevím, co se tu všechno dá dělat, já si tu proletím. Tohle video bude mít na stopáž jakože asi hodně, ale já to budu prostřihávat, co mám všechno za zbraně. My hrajeme normálně za Toma, hele, ne za nikoho z Rise and Fall. Mauser, Luger, Beretta, máme ty, jo, takhle my máme jako, ale nějaký jiný zbraně z Rise and Fall máme, takže super. Já tu Tomsna nechám, toho druhýho. A máme teda Mafiakon, nebo já mám Mafiakon, já si to tu proletím, tamhle dešník jde sám od sebe. To je jako, buongiorno, samozřejmě když k tomu přiletím blíž, tak uvidíme, že ho někdo nese, jo. Nasponuje se tam nějaký gangster, nebo nějaký Frank s brýlema. Ale je to takový jenom odpočinkový video, nečekejte tady od toho, já to bude spíš takový kecací, uvolňující, tady zasněžený policajt. Dobře, takhle asi nefunguje sníh, jakože by zůstával na lidech, možná ta čepice, ale jako většina sněhu roztaje. Teda tomu by muselo fakt hustě sněžit, což tohle není hustý sněžení. Ale zasněženýho policajta máme, já jsem rád. Ano, výborně, opět nějaké to vystoupení z cirkusu, tady máme taky od pana policajta. Já se tu takhle porozhlídnu po městě, budu s váma kecat, není tohleto žádný video jako s příběhem, je to spíš takový kecací video, nakolik to bude mít minut, nevím, stopáž možná to, nebo určitě to prostřihám, proletím si to tu, nevím, co se tu dá dělat, možná, že i nic, to nejde, já jsem spíš to měl udělat v obráceně, já jsem si to měl na nečisto projet to město tady, a potom, až kdybych něco našel, tak jsem si to měl třeba zapsat a pak udělat video, ale znáte mě, BiohazardJoker.cz neplánuje dopředu, dobří lidé. Takže já si to tu jenom takhle proletím, pokecám s váma, až nebudu mít co mluvit, což už třeba bude za chvilku, tak to pěkně střihnu a třeba na něco narazím a bude to pěkné. Prej tady po nás mají, jenom ty vydržte, tak jenom takhle, když zopakuju instalační, jakoby co bylo v textu instalace na tuhle modifikaci plus behind bars, tak k dnešnímu dni 28.8.24 nejsou extrémní úkoly zatím dostupné, takže tady žádný úkoly mít nebudeme, ale co však dostupné je, po městě se skrývá 18 wanted plagátů, které vám přidají peníze,
random eventy, například krádež vozidla, střetnutí s gangem a podobné, takže možná něco jako live mod, jak najednou po vás začal jít nějaká limuzina ozbrojenců. A jedno skryté vozidlo, které zcela neladí s dobou zasazení, je ukryté ve městě na dobré lokalitě, dokážete ho najít? Já nevím, jestli to dokážu, jako vkládáte do mě hodně velké naděje, 7K Studio, a já si to tu proletím a myslím, že budeme dobří. Teoreticky můžou být ty wanted plakáty jako nějak chytře umístěny, že na známých lokacích z původní hry nebo z Rise and Fall, takže předpokládám, tady by mohl být nějaký. Prošmejdím to tu šmejděníčko, šmejdění, možná že ne. Já to jedu na YOLO styl, takzvaně absolutně neprofesionální nepříprava. No, tak to je taky možnost, co se může stát, koukám. OK, opakovat, stane se vůbec něco? Ještě chvilku mě to nechalo levitovat, jak jdu lipu. Aha, no dobře, tak zpět do hlavního menu a dáme si z brusu nově jízdu. Dám si hustotu policie asi na nejmíň, ale kašlu na ní, teď mám mafii jako on, hele. Dáme si klidně ten, necháme Falconer Yellow Car, protože je mi to úplně jedno, co budeme mít za auto. Tady to je důležitý prostě jenom projít to město. A i teď máme víc funkcí v té jízdě než v původní mafii, kde nebylo vlastně vůbec nic, jenom jste mohli provokovat gangstry. Takže tak, zatím. To bylo jedna věc, ale další věc je, že my máme zamrznutou vodu tady, což je parádní, jako v Mafii dvojce, jak jste mohli jezdit po ledu, tak tady je zamrznutá řeka. Tady to už ne, samozřejmě tenhle ten prostředek, takže tam ani nebudu jumpovat, vole, jak Svarta. Ale já si musím dát, koukám ještě nesmrtelnost, dal jsem si unlimited health a tady koukám, jezdí tohle? Jo, jezdí to tu, počkej, tak schválně, tak uděláme sociální experiment. Se podařil dobře sociální experiment. Tak nás to, koukám, nemůže zabít. Tady úplně klidně jezdí loď v ledu, což asi nejde odstranit. Já nevím, možná ty lodě jdou odstranit, aby tady nejezdili, ale nějak se s tím tady asi nezaobývali vývojáři, což jako chápu, že nejde všechno udělat na první dobrou, ale loď vás tu srazit nemůže. A navíc jezdí v ledu, aniž by ho nějak roztrhala. Takže dobře, na to jsme narazili. Nevermind, tak si tu takhle prošpacírujem na ledíčku, já to malinko zrychlím, nejenom takhle tou rychlochůzí, ale i do videjka. A tady koukám, my můžeme normálně tady na ten ostrov, tak se koukneme, možná tu bude nějaký plagátek schovaný, uschovaný, nějak zašmejděný, dobrý, šmejděníčko, šmejdění. Možná řeknu Oravinovi, aby mi dal nějaký plánek s tím, kde se plagáty nachází a případně udělám nějaký videjko potom, jestli mi teda ten plánek poskytne. Možná je to takový to tajemství firemní, že jo, nebo takový to podnikový tajemství, že se neprozrazuje, jako kde jsou ty, jen ať se na to lidé přijdou sami. Ale tak my můžeme samozřejmě udělat to, že já takhle zaletím a možná trošku rychlejc. Zaletím na nějaký známý místa, třeba tady k Peponeho baru, že jo, klasička. Hele, tady máme zase možná nějaký rozhovor tady s gentlemanem, který bohužel nevím, jak se jmenuje, ale vím, že ho dabuje Peťa, Slovák. Ne, tady nemůžeme. Možná tady to bude zadavatel jednoho z úkolů v té jízdě, až to tu bude aktivní. Bohužel teď ho aktivovat nemůžeme, nic tam neřekne, ale ten jeho vykřičník se ztratil, viděli jste? Tak, nevím, no, tady to je možná další zadavatel. Ale u něj nemáme vykřičník. Můžeme se to tu prošmejdit takhle. Máme dokonce tady policejní auto na dvoře. Co ty, neřekneš mi něco? Ne, tady se na vás jako jenom kouknu, ale určitě až to bude udělaný, tak předpokládám, že tohle budou týpci. Jo, ne, ten jde se mnou. Ohoho, takže bodyguardy si budeme moct brát, chápu, já tomu rozumím. Já tomu rozumím, dobří lidé. A tenhle se krčí a tenhle ne, jak to? Jak to, že se tenhle krčí, ten nějaký lepší, ten nějak víc chápe, jako Salvátor, tenhle se nekrčí. Ten se nedokáže skrčit prostě tenhle ten člověk, ne. Dobře, tak tě zabijou, no, ne, není to moje chyba. Ano, sněží nám i vevnitř, čili bomba, to je bombézní úplně, tady natřený dveře na zeleno. Ne, nechoďte za mnou, vy mě tam zablokujete, i když je to pravda, já si můžu vyletět z té budovy, kdy budu chtít, protože mám mafia kon, takže je mi to vlastně jedno. No, to tady můžu rovnou sbírat přes dveře. Tady máme celý arzenál, no a je to tady, přesně to, čeho jsem se bál. Nazdar Aldo, tak jak se máte? Prodat, já nechci nic prodávat, takže ty mi zase se mnou nepokecáš.
Jo, to jsem se bál, přesně borci tohodle toho, dobrý. Překročili jsme, ale já už vás nechci, víte? Můžu vás třeba zabít? Jo, kašlu teď na vás, prostě se mi odkrágloval, žádnou penalizaci mi to nedalo, takže bomba. Tak, projdeme si tady sněžícím barem. Já to možná ani nebudu moc střihat tohleto video, protože jak vidíte, já kecám furt, já střihám normální modifikace, když se tam nic neděje, protože tam do toho nekecám a jedu přes město, ale tohle ideální na to nic nestřihat a prostě jenom kecat s lidma. A dopil jsem kavčáka, kolik máme tady? 7, 10, což nesedí, protože teď je 11, 12. Otevři oboje dveře, prosím, tady máme kečupy, tady nějaký HD texturovaný plagát. Tady máme tohohle toho nevyspytatelného kuchaře, který myslím, že mě na mě... Ne, tady mi nic nedělá, to jenom v Rise and Fall. No tady hrajeme navíc za Tomáše Angela. Podívejte na tu nohu, ty vole, co dělá, to dělá i v normální hře. Takhle odkračuje. Raj. Jak mi tu sněží, to je fakt bomba, bombézní, průchozí texturky, co je tady? Můžeme si, třeba si budeme moct jednou zakouřit, tady kamelky pěkně na stole, cíga, jen takový líbezný cíčka, můžeme tady, můžeme na tohleto, nemůžeme, je to průchozí, nexapáčí, ale te, Lu, ahoj Louis, pokecáme spolu, ne? Jasně Tommy, tak co si ode mě přeješ? Hra byla uložena? Aha, hra byla uložena, sice žádný úkol nemám, ale hra byla uložena. Díky za uložení hry, díky za nic. Rozhodnutí, počkej, to se uložilo, jen je 1.9.24, 11.13, no to sedí, ale... Je to já se fakt tady nechci rozhodovat mezi ničím. A ty jdeš se mnou? Lalu, já nechci, aby si šel se mnou. Já nechci, aby si šel se mnou, ale... Promiň, nedělám to rád tohle, já to fakt nedělám rád tohle. Promiň. Aha, ty máš nesmrtelnost, tak to buongiorno teda. Tak pojď se mnou, dobře osvědčil se, prošel si mým testem, máš nesmrtelnost, takže můžeme jít spolu někam. Třeba tady k panu, ne Palavicinimu, ty vole, k panu Peponemu. Sekretářka zase don't care, je v židli, otevřít dveře. Pane Pepone, co mi dáte tady za úkol vedlejší? Aha. Tak dobře, tak sejmeme našeho šéfa, což ani není náš šéf, protože my hrajeme za pana Angela, který tady v té éře vůbec nemá co dělat. Tady je, jestli je to rok 1900 okolo 20, tak tady je panu Angelovi tak okolo možná 20 let nebo ještě míň. Jste taky nesmrtelný, takže buongiorno. Tady máte místo hajzlu židlin. Uhni, Leo, ne, já málem se ho pletu s Leonardem Perusem, s jeho tatínkem, protože jsou si tak podobní, ale je to Lu tohleto, pozor Lu, pozor, ať tě nesejmu, otevři jedny dveře, protože jsi moc tlustej, to máš, tak otevři druhý dveře, tohle je přesně ten oddychový díl, který jsem vždycky potřeboval, jenom takhle se vykecat a mlít jenom blbosti do videa, to mi dělá dobře, vůbec nic nestřihat, nebejt vážnej. No, to by mě zajímalo, jak tohle to vyřešíte. No, nevíte, no, co ani jeden nevíte, no. Tak se na tu situaci podíváme. Ty z tohohle směru si měl dát přednost zprava, ale vysral ses na to. Tak jak si teď tady pan Chinatowniák tady s panem Kloboukem asi poradí? Já nevím. Tak, nějaký plagát, prosím? Zkusíme zajít do Salieriho baru. Zasněžený tramvaje, cením. No, tramvaj nebudu pokoušet, tam mě zabije, i když mám tu nesmrtelnost. Pak se ještě vrátím zpátky k Peponemu, protože určitě v tom baráku bude nějaký plagát, jako tam jestli není plagát u Peponeho, nebo v Peponeho baru, tak asi, nevím, tak asi s ním svůj telefon, protože to je typický místo, kde by mohly být tak dva plagáty, nějak někde ukrytý. Tak, co tady to, sem nemůžu? No tak. Zrovna do Salieriho budoucího baru nemůžu. Tu zažijeme trošku švandy, no. Švanda dudák, kdo po mně jde, kde? Co, tady? Kde je policajt? Proč byl na zemi ten policajt, viděli jste ho? On se, no, někdo přejel? No to je labužnický policajt, tohleto.
No, tuhle gunu už nepotřebuju, já jsem si nedal unlimited ammo, ale to nevadí vůbec. Klidně tady budeme jenom takhle s tímhle Coltem, nebo s Mauserem, nebo co to je. Takže kde by mohly být plagáty? My place? To není úplně your place, Tommy, protože ty máš my place úplně někde tamhle v Oakwoodu. Víte co, zajedeme na ty místa, kde máme ty křížky, když už máme takhle tu opravdu teď novou mapu, tak se zajedeme tamhle k Pietrovi, zajedeme tam na ty místa, kde jsou křížky, protože tam z nějakého logického uvažování bych čekal, že budou plagáty. Co vy na to, dobří lidé? Pietro, jo, tady byla ta nechvalně známá, ten masakr, vole, hororovej. A není tu plagát, ani nemůžeme dovnitř. Ajajajaj, tak zkusíme na další lokalitu, označenou křížem. Tasty cat, jakože chutná kočička bordel, Tak to jsem zvědavý, jestli tady něco bude. To vlastně jsme to tu vystříleli, že jo, s panem Salieri, nepřejte mě, děkuju. Tady jsme to vlastně vystříleli a kde byl vlastně ten bordel, je to tady ten barák. A zase, jako nevidím nikde žádný plagát, možná, že jsem naprosto slepej, dobří lidé. A prostě jenom ty plagáty nevidím očima, ale zatím nevidím nic. Tak jdeme na další. Na další, počkej, a tady máme dokonce mapu venkova, ale když půjdeme na venkov, tak mě to stejně jakoby dá do loadingu, že jo, to nebude fungovat tak jakože, o. To nebude fungovat tak jakože se tam, jakože tam můžeme jít normálně tady na té mapě, že jo, to pochybuju. Ale doufám teda, že na venkově bude mapa taky. Nicméně teď to musíme projít ještě furt tady, protože tady furt ještě nemáme projetý všechny místa, kde by mohly být plagáty. Nic víc se tu pravděpodobně nedá dělat, možná jenom nějaký ty gengy, že po vás půjdou. To vypadá, že tamhle jste stejně propadnem do textur, takže tohle nejsou asi místa. Ne, já jako první, co udělám, tak je, že se vrátím k Peponemu a tam budu hledat ten plagát, dokud ho nenajdu. Tam musí, tam zaručeně musí být nějaký plagát. Kde to sakra jsem, tyjo? Já jsem přejel úplně někam do špic tady. Hor, her švec, kde to vlastně jsem, ty vole, kde je... Počkej, co? Já jsem úplně... Pardon, já neznám mapu, možná mě spletlo taky, dobří lidé, že jsem tady, jakože je to zasněžený tady, jo, takže ono mě to spletlo, já jsem hledal Giuliano Bridge, ale byl jsem tamhle na druhé straně od Giuliano Bridge, takže se moc omlouvám, ospravedlňujem se takzvaně. Tak, jdu tady zpátky do Peponeho baru a jdu hledat ten jeden plagát, který tady někde bude, a jestli nebude, tak si budeme muset s panem Oravinem, jako z oči v oči, si s ním budu muset jako o něčem promluvit. Kde je vlastně Lu, ten šel za náma a nevím, jestli vběhnul někam do řeky, nebo co se stalo. Tady jsou další poskokové, tady ten, schválně si ještě pamatuju. Já jsem hrál nedávno, Rise and Fall a vůbec nevím, tohle je, to není Alfredo, Alfredo je úplně někdo jiný, vole, tenhle je, no to jsou prostě, ten zbytek, co není Lou, tak jsou prostě tyhle ty, vole, tenhle ten hajzl, co nás potom podrazil, že jo, a no, tak toho jsme přivázali potom na tu střechu, ha, ale nepamatuju si jméno ani jednoho, bohužel, a tady průchozí dveře, jsem duch, vy mě nevidíte, ale já vás vidím, jsem Randall Dostal, dobrý den. Jo, necháme to klidně, to je jenom prozkoumávačka, bude to asi skoro bez střihů, dobří lidé, nakonec, takže dobrý. Dejte mi prosím aspoň jeden ten plagát do toho videa, chci sebrat, aspoň jeden plagát do tohoto videa. Ty vole, jsem se lek, jak na mě najednou naběh. On celou dobu byl tady, hele, a tohle je ta Morelovo dívka. O, ty si otevřel druhý dveře, Lu, cením. Tak jdeme ještě víc nahoru, jdeme úplně nahoru, protože na střeše třeba bude něco. A, to... Ty vole, nebyl jsi nahoru teď o dvě patra dole? Alfredo, nebo, ne, Alfredo, ty, furt, Alfredo Vicentini je ty vole úplně někdo jiný. Vzpamatuj se prostě Biohazarde a vzpomeň si na ty jejich jména. Nevzpomenu, bohužel.
Jako opravdu ani jeden plagát tady. Ten mi zadá misi nebo půjde se mnou. Ne, ten prostě jde se mnou. Zase tenhle ten zrádce, vole. Já to tu takhle prostě projedu, vole, tím lítáním a... Si to si děláš srandu, že tady není jako plagát. Možná, nevím, jestli to mám nějaký jako poštěbetaný tu verzi, že se mi tu nezobrazují plagáty, ale jeden plagát jsme minimálně viděli, když jsme hráli Rise and Fall Part 3, ten finální, tak jsme ho tam viděli přece, jak jsme šli uzavírat ten biznis s cigaretama, tak jsme tam viděli pana Šafryho Šafránka, myslím, ne? Takže, nevím, teď jako... Kde mají být jako plagáty tady rozesetý po městě? Nevkráčej mi dvakrát do cesty. Lu, prosím. Já si dám brokovnici a asi tě sundám, protože asi na to úplně nemám to tu řešit teď. Si všechno vyhážu. To jsem nechtěl. Upilovaná brokovnice. Možná bude game over. A nebo třeba taky není, je to v po... Se vcucnul do textury a najednou ta se přijel, Lu. Líbezne. Tady je místnosti totálně k hovnu. Ale klidně by tu mohl být ten plagát, když už tu není nic jinýho, tak ten plagát by se tu zjišil. Seš tlustej, Tome, seš tlustej prostě. Vidíte? Mají tu svoje dvojníky, jako tebe jsem třeba tady odprášil na těch schodech. Co mi k tomu řekneš, komediante? Ten je neaktivní tady. Tenhle taky. Já nevím, já prostě s panem Oravinem si musím promluvit z oči v oči. Je mi zima, kabát si nechám. Teď si promluvil hlasem Dona Salieriho. Kdyby mi zmrzly koule. Možná to mám jenom nějaký jako pochcaný, vole, tu jízdu, protože hraju jednak za Toma, myslím, že bych měl hrát asi za někoho jiného, ale nejsem si jistý. Říkám, tohle je pro mě blind naprosto první zahrání této verze jízdy, jo, takže já nevím a nic o ničem, já jsem prostě tady tabula rasa, jsem slepej, jak hraju to blind, hraju to úplně naslepo, takže lol, jolo. Ale tohle to mě hodně zklamalo, takže zkusíme tady jít ještě do toho jejich báru, do jejich restauračky a zkusíme nalézt nějaký plagát tady a už mě to začíná štvát a hodně štvát. Dej mi víc peněz a hned. A už mě to začíná dost pekelně štvát a hodně štvát. Dej mi víc peněz a hned. To je tady. Ta se povýšila zase o level vejš, tady ta zrzounka. Nebo, já jsem řekl zrzounka, to je spíš nějaká redheadka jako doslova, ale má červený vlasy, to není zrzavý vlasy. A tyhle ty taky tady levitujou nahoře. Jako, co se to tady děje? No prle, co se děje? A ty jsi zase tady, i když seš tam nahoře taky. Tebe neznám, vole, ty jsi nějaký no name, ale máš tady u sebe vykřičník. Zase hra byla uložena, když za mnou, jo? Nezájem. Můžu si něco dát u bartendra? Nemůžu. Tak co nám tady řekne Stage Bottle Bar? Nic, taky tady sněží, taky tady sněží, jako by se nechumelilo, takzvaně. A není tu vůbec žádný plagát. Tady je to opět u Morelova baru průchozí. Dělo se tu, hele, ono je to průchozí i tahle brána. Já teď nevím, dělo ono se vůbec něco u toho Morelova baru tady v Rise and Fall? Já myslím, že asi ne, ten bar tady vůbec nebyl použitý. Mám takový dojem. Zkusíme tady kouknout na irskou základnu, jak se jí daří po tom všem útoku. Tady to dokonce zavřeli. Ale tohle je hezky, jak je tady prostě textura otevřený brány, ale jinak je tu prostě plot. Já mám čím dál víc podezření, že já jsem nějak dojebal tu modifikaci tím, že ta jízda asi má vypadat úplně jinak. Já tady mám možná textury přes textury a až tady půjdu dál, tak mám pocit, že se propadnu. Ať se propadnu, jestli to nemám jako nějaký pojebaný. Ať se propadnu. Tak se koukneme ještě na nějaký známý míst a už mi začíná pomalu docházet tady repertoár těch známých míst.
nebo jestli mají být ty plakáty někde tady náhodně rozmístěný, no tak to teda potěš pámbu. Tady někde je takový to, jak jsme tady měli vystřílet, takový ten dvorek, že jo, jak jsme tady měli co to bylo sakra za zvuk. Tady na tom dvorku jsme měli vystřílet nějaký ten gang, ale to možná bylo v jiný modifikaci a mě už z těch modifikací trošku hrabe, já nevím, co je pravda, co lež. Ahoj Alfredo, no ta... ty u sebe nemáš vykřičník, mě žádný budoucí mise tady od tebe. Ty taková jedna z těch nejhlavnějších postav v tom Rise and Fall a nemáš ani u sebe vykřičník, to je podezřelý. Pepóneho aka Salieriho skladiště, nic. Fakt mi to trošku zavání tím, že já jsem si špatně nainstaloval tu jízdu. Je sice hezký tady běhat v zimě, ale vzhledem k tomu, že jsme nepotkali ještě ani jeden plakát na místech, kde byste to jako tak trošku i čekali, hodně čekali. Gunshop, tady je gunshop. Proč tu označený gunshop? Tady se něco dělo v Rise and Fall s gunshopem? Já už fakt, mi začíná jebat, já už se nepamatuju každý detail, jako z Mafie jedničky, z originálu City of Lost Heaven si pamatuju dost detailů. Tady si nepamatuju, že bychom něco dělali v tom gunshopu na té mapě. Tak dobře, tak se koukneme na plakáty, které tu jsou určitě u černých koček. To se asi nemá dít, tohleto. To se spíš nemá dít, jo, jako tohle asi, hádám. Teď už tu dokonce stojí, už jako, už jsou v pozoru, jako tady ty lidi. Zhádám, že já, Biohazard Joker, jsem si to zase nějak jako dokonil, tu modifikaci, a je to pro Iris War Iris. Jako Iris War Iris. Iris War Iris. Iris War Iris. A že tohle to se fakt nemá dít, že se tady propadnem. Jako ať se propadnu. Tady můžem, tady chodí i lidi, dobře. A tady když jdem, já. Kurva. Wow. Tady prostě je to no go, jo, tahle ta zóna. Tady prostě jako je to mimo. Já to mám určitě spletený. Já mám určitě spletený originál Mafia City of Lost Heaven a textury tady do té jízdy. Protože chápete, ne? Protože tady není ghetto v originální mafii, ale tak tu museli jako napřed vyříznout to ghetto, teda vyříznout to staveniště a dát sem to ghetto. Ale tady jako to je něco mezi tím, to je úplně hororový, ne? Tady jsme vlastně zasekli v dimenzi, kde to není ani hmotný ghetto a není to ani to staveniště z mafie. Takže vlastně tady to, co tady jako má být v tom Rise and Fall, tak tady vlastně není a není tu ani to staveniště. To je takový trošku strašidelný. A možná mi mělo něco napovědět, že hraju za Tommyho Angela, což bych asi neměl. No, tak to jsme pěkně teď zasekli mezi dvěma paralelními světy. Kde je Tomův normální barák, jako v extrémní jízdě? Třeba tady, ne? Tady tohle by měl být Tomův barák a já možná teď nemůžu dělat ani jednu věc, ani druhou. Já s takhle s dovolením zajedu zaletět k majáku. Tady je Silver Fletcher z normální jízdy. Normálně tady jde chodit. Zkusíme si ukrást Silver Fletchera, což jde. Natáčím 28 minut, takže pohodka. No, Silver Fletchera úplně nepotřebuju. Si tady jumpnem takhle, jak svarta. I když ne, ten jumpoval Silver Fletcherem. Jak to vystupuješ, ty vole. Začínám mít jako opravdu jisté pochyby, že tady najdu nějaký plakát. Já mám pocit, že tady nenajdu ani jako správný textury, jo, natož plakáty. Očekujeme to tady u kostela, kde jsou hroby asi... A tady ani nejsou hroby, ty vole, naší manželky a jako myslím Salieriho, ne Tomovo. A průchozí kostel. Celý průchozí, jakože úplně průchozí kostel. Jako, je to takový strašidelný, no, to, co se děje tady v té jízdě. Tak zajdeme tady do Sweet Garden aspoň, ne? Jaj, closed. Dobře, levitující nástroje. Je to hodně strašidelný, to co já dokážu udělat s modifikacema do Mafie, je hodně strašidelná záležitost.
No tak to bychom měli tady Sweet Garden. A to, co já udělám, já ještě udělám jednu věc, jakože se zkusím dostat na venkov. Ale potom, co udělám, je hned jako další věc, co udělám, je, že se budu snažit spustit jiný typ tohohle módu. A není tu mapa na venkově. Why? Why? Jako proč? Proč není mapa na venkově, když to šlo v Rise and Fall prvním díle, jako v první epizodě, v prvním partu Rise and Fall, byla mapa na venkově v první misi, hned jak jste jeli pro chlast. Tak proč tady nefunguje tapko? Obávám se, dobří lidé, že tento díl je opravdu jenom takový odpočinkový, oddychový a navíc tam byla zima, tady je léto, jo, takže to je další indicie, že je něco hodně v nepořádku. Ta textura té silnice je taky divná, to je jak když je ta silnice vyšívaná nebo uštrikovaná. Mám takový jako neblahý pocit, že jako i tohle video, že bude jedno velký fiasko a že bohužel, protože to předtáčím a nevydám to jako asi zítra tohle video, takže chvilku bude ležet ladem a potom se s Oravinem musíme pobavit trošku jako z oči v oči, jo? Co jsem já to vlastně udělal s tou modifikací. Zajímavý, že když si chci dát denní město a ne zimní město, tak můžu dát tady zase jakoby Peponeo restaurace a je to úplně něco jiného, jo. Takže nevím, jestli to zimní město, jestli třeba nějak neblbne, nebo jestli se tam neobjevuje to, co se má objevovat. No tak, vítejte v rozšíření Freeride DLC modifikace Rise and Fall subquest. Některé postavy pro vás mají po městě byly otevřeny. Takže mi chcete říct, že nefunguje to zimní město, jo, na tohleto. Že tam je Tommy. Já jsem teď reálně natočil díl, který byl k ničemu, protože jsme měli asi jít do denního města. Mám já vůbec tohle video vydávat? Samozřejmě, že ho vydám, protože jsem biohazard, jako neudělám to, že teď nevezmu jako 30 nebo 40 minut záznamu a neudělám basketbal do koše. Samozřejmě, že to vydám, ale jsem jaminál, no. Jsem jako jaminál. Subquesty po městě nemají asi ještě úkoly, po městě byly otevřeny nové obchody se zbraněmi. Zbraně si můžete koupit u Aldové, tady dokonce nějaký elektromobil, který opravdu má elektro, jako to můžete vidět, že to je elektromobil. Uložení pozice v Salieriho pokoji kliknutím na postel. Dámy a pánové, z tohohle videa je to všechno. Dobře jsem vás asi nabejtil. A tady už se dívá tady ten vrah, jak nás sejme, ty vole. To je taky pěkně strašidelný, jak se jen tak dívá. Rar, zlatíčka, Daniel Nekonečný. Ano, takže jsme měli takové líbezné video, které bylo o ničem. Doufám, že se vám líbilo. A já si teda natočím ještě to jedno video, kde snad konečně budeme regulérně dělat ty věci, které bychom měli. Nevím, proč je to zimní město jako takhle jako rozhozený, co se týče i těch textur, i toho, že tam vlastně všechno chybí, ale očividně se máme pustit do denního města, čili další videjko budeme mít z denního města. Já doufám, že se vám líbilo, dobří lidé. Utnu to tady, protože nebudu teď pokračovat zhola nově, jako aby mělo tohleto video hodinu, jo, tak nebudu pokračovat teď v tomto městě, ale dáme si to v příštím partu, možná to ještě proložím ty moje videa z Mafie nějakou jinou modifikací, to ještě uvidím, aby to nebylo jenom prostě o tom chození, ale to všechno se musíme nechat překvapit. Takže ano, pro toto video všechno, doufám, že se vám líbilo, i když to bylo jen takový jako o ničem, a v příštím videu na Mafii nebo na nějakou jinou hru se na vás budu těšit. Zatím se mějte a čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.